Poslední rok nám všem ukázal, že hrozba celosvětového konfliktu, jež se poslední řádku let jevil jako nepravděpodobný, nyní visí na vlásku, možná spíš na chlupu. Rázem je obrana státu, před ním tématem každého člena NATO. Západ i východ jsou v posledních dnech jako včelí úly, do kterých stačí pouze klackem píchnout a ozbrojený konflikt je na světě. Vše nabralo ještě větší spád v úterý 15. listopadu 2022. To byl den, který v nás probudil snad ty nejhorší obavy a to, že zcela skutečně a bez servítek započíná třetí světová válka. Na polské území, tedy na území našeho spojence, totiž dopadly dvě balistické rakety, za které zaplatili dva polští občané vlastním životem. Média měla v tu chvíli jasno, za útokem stojí Putinovo Rusko. Ač stále probíhá vyšetřování, jak to s raketami skutečně bylo, my už pro účely našeho videa máme jasno. V naší alternativní realitě se cílená ruská agrese potvrdila. Rusko úmyslně napadlo Severoatlantickou alianci. A co teď? Jaké by byly v takovém případě první kroky NATO? Odpovědělo by rovněž nekompromisním útokem, případně jaké jednotky by byly jako první povolány do zbraně a jak moc by to odneslo Česko i Slovensko. O to vše a ještě mnohem více budeš chytřejší po dnešním videu. Jaká by byla reakce na to, kdyby bylo napadeno? Kousek historie. Kořeny Severoatlantické aliance sahají až do roku 1949. A to, že vznikla krátce po druhé světové válce, není náhoda, ba naopak. Její založení bylo právě v důsledku katastrofálních dopadů nacistické agrese, která zapříčinila ztrátu více než 72 milionů lidských životů. A to už nikdy více je právě již od počátku základním pilířem vojenského paktu NATO. Cílem je tedy zabránit obdobnému konfliktu. A od dob, co byla aliance založena 12 zřizovatelskými státy, uběhlo více než 70 let a aktuálně je její síla složena ze 30 armád členských zemí s bezmála 6 miliony vojáky. Na to pamatuje klidnější, ale i ty bouřlivější časy. Třeba takovou karibskou krizi v roce 62, kdy osud lidstva visel doslova jen na pár vteřinách. Do zahájení atomové války mezi NATem a Sovětským svazem totiž nechybělo mnoho. Naštěstí se za 5:12 situace uklidnila. Studená válka ještě víc vystydla, nicméně ne zcela zamrzla. Vnitřní nenávist mezi aliancí a dnes už Ruskou federací stále setrvává. O čemž se na vlastní kůži mohl před několika dny přesvědčit. Stále je ve vzduchu cítit odehr války a mám pocit, že stačí hodit pouze vajgl na nesprávnou stranu barikády a konflikt je na světě. No a aniž bych chtěl malovat čerta na zeď, kdyby se tak skutečně stalo, je na to dostatečně připraveno čelit ruské agresi? NATO a prevence. Připravuje se NATO na válku s Ruskem? Po všech těch historických událostech, počínaje studenou válkou, přes anexi Krymu až po současnou válku na Ukrajině, bych na tu byli to člověk, tlusl do ksichtu s následným zvoláním prober se. Kdyby se na ty nejhorší scénáře nepřipravovalo. To se však naštěstí neděje. Na to se na nejhorší scénáře totiž preventivně připravuje. A jakým způsobem to dělá, ti zkusím v kostce sdělit v pár bodech. Tak zaprvé, abys věděl, každý nově příchozí člen do NATO se zaváže plnit určité povinnosti, které mají udržet alianci efektivní. Jak určitě víš, mezi takové patří například plnění 2% HDP na obranu. To je z důvodu, aby spojenecké armády mohly stále růst, modernizovat a udržovat se v potřebné kondici, a to souběžně. Zkrátka, aby nevznikly propasti mezi jednotlivými armádami. Kdyby například česká jezdila na koních a polská lítala v ufotalířích, tak by to uznej nedělalo dobrotu. Jednotnost v celku je prostě důležitá. K tomu se hned taky pojí další důležitý bod, a to udržování jakýchsi standardů NATO v podobě vycvičenosti vojáků. V případě války by byla nezbytná spolupráce mezi cizími spojeneckými armádami. Proto se v době míru pořádají různá mezinárodní cvičení, třeba Powerful World nebo Ample Strike, které mají za cíl naučit vojáky spolupracovat, zdokonalit jejich schopnosti a komunikaci tak, aby třeba český voják s maďarským nemuseli mezi sebou šprechtit ruka noha jako mimové. Udržování standardů NATO se však netýká pouze vojenského drillu. Týká se to například i výzbroje a výstroje. Když ti to uvedu v příkladu, samopal vzor 58 byla sice výborná československá zbraň, na kterou nejenom čeští vojáci až donedávna nedali dopustit. Musela být však z výzbroje vyřazena. A proč? No právě kvůli jednotnosti se spojenci. Sapr užíval náboje 7,62 mm. Nicméně v alianci se pracuje s puškami o ráži 5,56 x 45
mm. Kosa tady nebyla nadále kompatibilní a kompatibilní je to správné slovo, protože kdyby v boji potřeboval český voják do svého brenu nutně munici a po ruce by byl pouze voják Bundeswehru, mohl by se s ním totiž o náboje šábnout, neboť obě pušky využívají stejnou standardizovanou munici a to je ten cíl. Čím víc jsou armády jednotné, tím víc jsou účinné. Kromě však těchto zdánlivě drobných detailů, které však v součtu bezesporu zvyšují bojovou sílu NATO, se v alianci myslí i na případný ostrý konflikt. Kdyby do toho Rus řízl, bylo by už pozdě řešit mobilizaci, rozměstění jednotek a tak dále. Do té doby by už bylo v ohrožení několik tisíc lidí a značná část území by propadla okupaci. Tomu má případně zabránit 8 předsunutých bojových skupin, rozmístěných po celé linii východní hranice, počínaje skupinami na Pobaltí od severu až po poslední na jihu při bulharském území s bezmála 10 000 spojeneckých vojáků, nevyjímaje těch českých a slovenských. A jedné z těch 8 skupin jen tak pro zajímavost Česká republika dokonce velí, konkrétně té ve slovenské Lešti. Pokocháš-li se tedy závěrem mapou, NATO kryje, dá se říct, celou šíři východní hranice. Na jihu to drží Turecko, jež je rovněž členem NATO, nicméně otazníky visí spíše na severu. Švédsko a Finsko totiž nejsou zatím členem, nicméně tyto dvě skandinávské země se po únorovém incidentu na Ukrajině konečně rozhoupaly a vstup do NATO se rozhodli uskutečnit. Ač to tedy zatím není formální, oba státy jsou našimi spojenci, minimálně jsou už teď součástí Evropské unie. Nyní už tedy víš a chápeš, jak jsou na mapě rozehráté karty a taky jak a kým je střežen náš prostor v době míru. Nezbývá tedy nic jiného, než se v časové linii přesunout k posledním vteřinám před vypuknutí války. Bod střetu. Co kdyby válka opravdu vypukla? Kde, jakými prostředky a v jaké doméně, jestli ze vzduchu, ze země nebo v kybernetickém prostoru nepřítel zaútočí, nelze nikdy s přesností švýcarských hodinek říct. Kdybys to totiž věděl, nesedíš není na záchodě anebo na gauči, ale v horkém aliančním křesle na fleku bezpečnostního analytika. Co ale s přesností víme je, jaké články, jakých smluv a ujednání by byly spuštěny s ohledem na bod střetu. Abys to líp pochopil, aktuálně jsou uzavřené dvě, řekněme, nejpodstatnější ochranné smlouvy. Jak asi tušíš, ta jedna z nich je Severoatlantická smlouva, ta druhá je smlouva Evropské unie. Jejich znění nejsou však tak docela na to samé brdo. Prvním markantním rozdílem je pojmosloví, zatímco smlouva o NATO, dojde-li k tomu nejhoršímu, mluví o ozbrojeném útoku. Evropská smlouva obsahuje formulaci ozbrojené napadení. To zahrnuje mnohem více situací. Stačila by například jen uskutečněná námořní blokáda válečnými loďmi bez jediného výstřelu, aby se na tento akt pohlíželo jako na ozbrojené napadení. Ozbrojený útok už je vyloženě sestřelení lodě, letadla nebo vystřílení vojenské jednotky. Další odchylkou mezi smlouvami je v jejich rozsahu platnosti, zatímco článek 5 Severoatlantické smlouvy dává členským zemím možnost rozhodnout se, jakým způsobem se budou na pomoci podílet, jestli pouze v rovině diplomatických opatření nebo rovnou zásahem ozbrojených sil. Odvolání se na smlouvu Evropské unie klade členům za povinnost poskytnout pomoc a podporu všemi dostupnými prostředky. Poslední důležitý detail tkví ve vzájemném postavení obou smluv. Dá se laicky říct, že smlouva EU je podřízena smlouvě NATO, neboť to sama ve svém článku 42 definuje. Pomoc napadenému státu Evropské unie připouští za podmínky, nebudou-li dotčeny závazky a spolupráce v rámci NATO ani například neutralita některých členských států. Když se tedy teď znova podíváš na mapu, sám už z ní vyčteš, která smlouva bude za jakých okolností spuštěna. Pokud by bylo napadeno třeba Švédsko a Finsko, byla by aktivována smlouva EU. Pokud by ale bylo napadeno Turecko, to by se odvolalo na článek 5 Severoatlantické smlouvy. A konečně, pokud by byl napaden stát, jež je zároveň členem EU i NATO, odvolal by se pravděpodobně na smlouvu NATO. Bojový poplach. Jak by konflikt mohl eskalovat? Aby bylo možné na otázku odpovědět, nechme se vést alternativní časovou osou, kdy ruské ozbrojené síly neuvízly v nekonečném boji o Ukrajinu, namísto toho zvolili přímější provokaci západu. 24. února 2022 se ruská armáda již měsíc účastní rozsáhlého cvičení se svým spojencem v OSKB Běloruskem. Nicméně vojenské cvičení byla od počátku jen pouze prostá zástěra přiblížení se k území NATO, v tomto případě k území Polska
a pobaltských států. To nejhorší má teprve přijít, když v 6:00 středoevropského času uvolňuje Vladimír Putin své předem nahrané prohlášení se záměrem vyhlásit speciální vojenskou operaci mířenou vůči Polsku. Netrvalo dlouho a první raketový útok přichází na polské město Bělostok, který přinese smrt 30% obyvatelstva města. Tím přichází naprostý bod zlomu. Polsko bezprostředně po incidentu zvyšuje pohotovost vojenských jednotek. Je právě 8 hodin ráno. Polské zpravodajské služby nemají pochyb, že útok na město Bělostok byl vůči Polsku uskutečněn ruskou stranou úmyslně. Proto polská vláda zahájila patřičné procedury, uvedené v článku 4 Severoatlantické smlouvy, jež znějí, že smluvní strany budou společně konzultovat vždy, když podle názoru kterékoliv z nich bude ohrožena územní celistvost, politická nezávislost nebo bezpečnost. Není absolutně na co čekat. V belgickém Bruselu je právě 9 hodin ráno a zasedá Bezpečnostní rada NATO, která oficiálně potvrdí, že Rusko zahájilo vědomě otevřenou válku. Tím je aktivován článek 5 a tak je v každé členské zemi NATO svolán krizový štáb a vedle toho vyhlašují válku Ruské federaci. Neprodleně všechny armády NATO přecházejí do bojové pohotovosti. Rovněž všechny předsunuté bojové skupiny EFP na východní hranici vyhlašují bojový poplach a zaujímají své obranné postavení. Protivzdušná obrana východních spojeneckých zemí je v plné připravenosti čelit dalšímu potenciálnímu útoku. Klade se taktéž důraz i na zvýšenou kybernetickou obranu, neboť se očekává vyšší výskyt kybernetických útoků ze strany nepřítele. Naše jednotky krom toho nesedí pouze na prdeli. Na ruský útok samozřejmě hned odpovídají adekvátním protiútokem. Nicméně měli by konflikt přerůst v něco většího. Předsunuté bojové skupiny by brzy nebyly své pomoci schopny nepřítele udržet. Proto je i hned povolána speciální hotovostní jednotka přímo na takové situace v době míru cvičená. Jedná se o jednotku NRF, tedy síly rychlé reakce NATO, a její menší jádro VJTF, v překladu síly velmi rychlé reakce. Jejich poslání je prosté, zasáhnout tam, kde je třeba, ať už by to bylo kdekoliv na světě, a to hlavně, jak už z názvu vyplývá, za velmi krátkou dobu za pomoci vzdušných, pozemních, ale i námořních sil. V tomto případě by dostali za úkol potlačit nepřítele zpět za hranice. Obě jsou takovými směskami vojáků všech spojeneckých národností. Němci, Češi, Poláci, Amici a tak dál, kteří jsou 6 až 18 měsíců speciálně cvičeni k ostrému zásahu v podobných situacích, jakou je i ta v dnešním videu. A věděl bys, v čem se jednotka NRF a její podsložka VJTF liší? Zatímco NRF se skládá z většího počtu 300 000 vojáků, kteří na rozmístění mají až několik týdnů, do menší VJTF je zařazeno vojáků sice 10krát méně, za to však musí být na místě určení prakticky okamžitě. Nejdříve by tedy na frontu dorazilo rychlejší jádro VJTF, poté až zbytek NRF. A ještě taková drobnost, i v rámci Evropské unie drží vojáci hotovost v takzvané skupině EUBG. Ta slouží prakticky k tomu samému, nicméně v rámci Evropské unie. A kdyby tě zajímalo, jestli i Česká republika do těchto jednotek svými vojáčky přispívá, tak ano. A to zejména svou světovou špičkou v podobě 200 chemiků, po nich i 400 vojáků z Brnky, nevyjímaje chrudimských výsadkářů. A co by se dělo dál? Do protiútoku byly tedy povolány speciální hotovostní jednotky a to vše se stihlo v relativně velmi krátkém časovém intervalu. Tebe by však mohlo ještě zajímat, co by se dělo i z toho dlouhodobějšího hlediska, notabene v naší zemi. Tak jako první, co ti z fleku můžu říct, je asi to, že pokud si ještě doteď moc českých vojáků nepotkal, za válečného stavu by se vydával prakticky na denní bázi. Důvod by byl prostý, nepřetržitá obrana státu. Čeští vojáci by byli zkrátka v pohotovosti. To platí i o ochraně vzdušného prostoru, stíhačky ve vzduchu, hlídání Dukovan, Temelínu, Pražského hradu a podobně. Poté by s ohledem na vývoj situace mohlo dojít i k aktivaci hmotných rezerv, znamená je oprášení uskladněných tanků, bevek a techniky jim podobným, která by mohla být postupně odesílána na frontovou linii. Nicméně berme v potaz, že v NATO je 30 členů a jestli by měl někdo zájem i o staré T-72, je už otázkou. To samé platí i o živé síle. Vyžadovala by to situace, povolány by byly na pomoc taky aktivní zálohy, což jsou rezervní vojáci s čerstvými vojenskými zkušenostmi
firmy pracující v civilu. Ti by posílili kmenový stav vojenských profíků. V nejhorších případech by celý stát postupně přešel na válečnou ekonomiku. Kladl by se důraz na všechny tuzemské zbrojovky, jakými jsou třeba i takové vlašimské muničky, jejichž výroba nábojů by byla v takové krizové době nezbytná. A podíváme-li se zase na tento konflikt více z dálky, jeho průběh, délka a důsledky by závisely na tom, jak moc by nepřítel tlačil na pilu. Na to by se v žádném případě nepokoušelo zdevastovat kompletně celé Rusko, jež vyvolalo agresi. Cílem by bylo jen a pouze zatlačit nepřítele za hranice území, kterému nepatří. Zároveň by se na průběhu bojů podepsala účast ruských spojenců. Něco jiného by bylo, kdyby útočilo Rusko samo, něco jiného by bylo, kdyby se k němu přidalo Bělorusko, Arménie, Kazachstán a další členové organizace OSKB. Otazníky by pak visely třeba i nad takovou Čínou. Na jakou stranu by se postavila? No řeknu ti to takhle. Snad se odpověď nikdy nedozvíme a tohle video zůstane jen a pouhou pohádkou někde v knize mezi červenou karkulkou a budulínkem. A co myslíš ty? Vzhledem co se děje ve světě, je Rusko ve skutečnosti schopné něco takového učinit? Trouflo by si napadnout na to? A jak myslíš, že by takový konflikt dopadl? Na tvůj názor už teď čekám v komentářích pod tímto videem. Pokud se vám video líbilo, nezapomeň zanechat like, odebírej můj kanál a sdílej tohle video mezi další vojenské nadšence. Připomínám i možnost zakoupení kávy jako podporu kanálu Tankista. Děkuji vám za sledování videa a brzy na viděnou.